říkal, kteří z něho dělají skvělé výrobky. Jsem ale v rozpacích, je oslava, nicméně jsem v rozpacích, jestli mohu poděkovat těm, kteří to všechno prodávají, protože si myslím, že tam je právě ten problém a bude tady paní docentka mluvit o kontinuální hodnotě a všichni víme, co naše schránky, jak jsme zaplavováni letákama obchodních řetězců a tu nutriční hodnotu tam nikdy nenajdeme, najdeme tam jenom nízkou cenu.